We wish you a pleasant journey. The next stop is Poprad. On ještě vidí jako já, protože měla nákup tu kartičku slovenskou, tak bych to měl zrma. Vy to máte teď od těch 60 dolů. No, to má paní. Mama, já mám zrma. Já jezdím zase. Děkuji vám. Mm-hmm. To jsme si mohli to vodu. Mm-hmm. Je otářek, kdyby tady bylo. Takže bych to všechno. Mhm. Budeš tohle, viď, všechno. A jen si fot, klidně. A to rozmazaný. Je to hezké vidět. Matím. Je to peněz, viď? No ale zase už sem nepojedu. No jasně, no. Já se bojím těch nákladních, jak nemají ty skla. Neboj. To bych jako nejela. No, neboj se. Jo, tohle. Ta bez těch skladů. A dobře by se tady pro tohle je to blbě vidět přes ty skla. No, je to hrozně rozpatlaný. Asi nemá cenu ani. To ani není vidět. 320 kg? Můžeme si... Ne. No, já bych si... Tam odlevu. Otravovat. To je no. Ty si ještě vyfuj teďko, nebo na to čtyři parametry. Mg. Že dlouho bych nechtěla jít. Dobrý, ano. Díky. Tak. Natáčíš to máčku, jo? Jo. Jo, ty to taky pěšky nahoru. No, no tak. Jsou zvyklí, viď, chodí. Je to natočit video, proč to nejde? Nevím. Tačko, jak se natáčí videa? Musíš to tam nastavit. Ty pojď mi to natáko. Ty tam nemáš ani to. Hodně lidí jde pěšku. Jsou spořiví lidi. No tak když jsi zdravá, víte? No jasně. No. Taky jdeme to, my tam jsou mraky. Vždycky jsme to něčím zazdili. Začal, ty kartiky byly dobrý. Včera mě nechutnalo.
Mě nechutnal, já měla jeden. Ne, měl. Ale to poradíme touhle rada. Takhle, když někdo uvaří. To je napadnutí to mé. Je, no. Já jsem se, že to takže já otevřu dveře teda. Ve stěnu. Podlahu. No, ty vole. Proč se neudělají, to by bylo bomba. Ježíš, to bylo minulé, byl posplený to, ten strop a byly tam jako medvědí tlapy udělaný. Jo. To bylo docela hezký. Nám bylo to, co jsme co viděli. Malo se mi za sebou, víš, má se na tý, hele, teď bychom vůbec nic neviděli, hele, půjdej se. Tak jo, pojď, už tam všechno. Nebo tam všechno, tak to počkáme, až to přežene, aby se... Poleží, dobře? Kam to se jdete? Kdyby to trošku se zvedla tam ty oblaka. Všechno natáčíš, jo. No to neudíš. Děko, to máš. My jsme hezky! Co to nejde sám? VIP, jo. Jsi smrděl, tak si jdu nechtěl. Já se můžu taky sednout. A co tam je to takový ty hůlky? Který? To je zasněžování. Tady ty hůlky? To jsou zasněžováky, no. Fakt, jo. No. No tak tyhle tady do té zatáčky je zná lyžík, tak to musí být. To se ti zdá, že je to to. Jak se snaží vychat jenom pěšky, veď? Jo, tady to sejdeš. Za tebou je cesta. To je dobrý. Ty tam jedou jenom taky sami dva. Já myslím, že už nahoru to lidi nepojede. No, to ne. To spíš dolů. Tak už je hodně hodin, to už nikdo myslím, nechci. Že i na ten Lomničák jsou lístky, tady je hodně lidí. A já jsem si říkal, že je docela často jako ta Lila plná zase. Ty právě tu čepici, no, co tam ztratil. Ne, nekňourej. Nekňourej si říkala. Jo. Na Lomničáku se chodí na záchod. A my z toho máme atrakci. My z toho máme vodopád. Už je pryč úplně. To Lila plánal taky před námi. Teď se srazíme. Že jí mám nohy, mám vysoký tlak. No. Hele, koukej ty čtyř kolky. Tři kolky to byly. Nějaký chudáce to. Chudáce, moráce, brbáci. Ale už tam skoro budou. Teda, jestli jdou tam. Kde jsme teď jeli. Hej, oni jsou 24. Mně se dělá líbí, když jedu.